Té změny si nikdo ani nevšiml. Nedošlo k žádné show, žádná světla ani fanfáry. Neprobudili jsme se do nového světa. Přicházelo to postupně. Mocní starého světa ztráceli síly. Z posledních zbytků sil se snažili prosadit svoji moc. Světová hospodářská krize, chřipková pandemie, válka proti teroru, očkování jedů, ovládání mysli, rozprašování hliníku do atmosféry, depopulace lidstva. Chápete to? Chtěli hromadně zabíjet lidi. Tak byli zoufalí. Ale všichni se najednou začali zajímat. Nikomu to najednou nebylo jedno. Alespoň ne většině. Proto žádná akce nemocných neuspěla. Lidé se probudili. Začalo to odhalením utajovaných technologií. Generátor elektřiny čerpající univerzální energii. Ten změnil všechno. Najednou už lidé nebyli závislí. Nyní již každý má takový generátor doma. A elektřiny, kolik chce. Strašící blackout akce přestaly fungovat. Stejně jako moc tajné vlády. Nyní každý žije ve svém domě, postaveném z recyklovaných materiálů. Nové technologie to umožňují. A navíc je to tak levné, vlastně zadarmo. Každý pěstuje svoje jídlo. Maso nikdo nejí. Ne, že by nebyla zvířata. Ale nikdo je nechce jíst. Je nám po masu špatně. Snižuje naši frekvenci. Jíme syrovou zeleninu, ovoce a ořechy. Moc jídla stejně nepotřebujeme. Čerpáme univerzální sílu.
všem se roztočily čakry. Energie máme dost. Jsme zdraví, jsme veselí. Chodíme na lokální sněmy, diskutujeme. Řešíme každodenní problémy. Poté vyměňujeme zboží, kdo co vypěstoval nebo vyrobil. Neexistuje zločin. Dorozumíváme se telepaticky. Každá černá myšlenka by byla ihned odhalena. Ale nikdo takové nemá. Každý má všeho dost. Hlasivky používáme ke zdůraznění našich myšlenek a ke zpěvu. Milujeme zpěv a tanec a pohyb vůbec. Sportujeme pro radost z pohybu. Nesoutěžíme. Žijeme v souladu se zemí a ostatními civilizacemi. Tajná vláda skončila, když jsme se všichni naučili telepatii. Když jsme se naučili čerpat informace z kosmického zdroje. Díky tomu jsme si uvědomili, že jsme byli vězni vlastního vědomí. Byli jsme vězni i dozorci zároveň. Navzájem jsme se od sebe učili to špatné. Vůbec jsme nepoužívali svoje nitro. Věřili jsme tomu, co nám řekl někdo, o kom někdo jiný řekl, že mu máme věřit. Takoví lidé vystupovali v televizi, využívajíc nepostřehnutelné frekvence blikání, která diváky hypnotizovala a zabraňovala kriticky hodnotit přejímané informace. Teď už televizi nemáme. Tak moc nás baví život, že na ní nemáme čas. Pasivní sledování nás nebaví. Peněz máme dost. A když má někdo málo, dostanou všichni stejnou částku. Ale stejně je moc nepoužíváme. Nepotřebujeme toho moc. Hlavně nehromadíme věci. Těch máme na skládkách starého světa ještě spoustu. Pomalu je recyklujeme. Využíváme každičký materiál k další výrobě.
látky, které nám škodí, posíláme na planety, kde tvoří běžnou součást životního prostředí. Stejně jako ostatní k nám vozí křemík a kyslík. Země je z vesmíru modrozelená. Přitom moudří říkají, že žijeme ve zlatém věku planety Země. Díky tomu, že jsme se my starší a naši předci dokázali zavčasu probudit a dokázali ve svých srdcích probudit lásku, což nebylo jednoduché. Ale ve skutečnosti se to podařilo mnoha lidem. Začali mít rádi sami sebe. Poté všechny ostatní. A svět se najednou změnil. Toto poselství napsal Lenčr Falprea. A pro vás ho namluvila Mia Fellow.